Zdravíme všechny sportovní nadšenkyně a nadšence u... Ruša, poraď mi, kolikátý je to díl? Sedmý, pokud se nepletu. Z sedmýho dílu. Za mořem, už se blížíme k bájné desíce a... Jo? Už to budou pomalu dva měsíce, co se tady scházíme. Ne každý týden, ale... poměrně pravidelně u NFL a NBA. Ruša, jak se máš? Já se mám... středně. Středně. Ale tak... To ještě jako ne. Jako vám může být nálada. Já teda... já se teda středně úplně nemám. Protože jsem docela nachcípaný, takže omluvte za první moje hlasový disproporce a za druhý omluvte moje disproporce s kamerou, protože stále jsem nevyřešil můj bájný Logitech, který tady zádně se vypíná a zapíná kdykoliv, kde já to nechci, ale snad to bude v pořádku a jsem schopen to opravit velmi rychle. Takže ty výpadky budou krátké, ale omlouvám se jako dopředu, abyste nebyli překvapení. No a co nás dneska čeká, Hruša, čeká nás rekapitulace prvních dvou kol NFL playoff. No a samozřejmě kratší preview na finále konferenci. Máme za sebou 10 zápasů. Kdyby jsi měl vybrat jeden zápas z těch 10, tak jaký by to byl? Jako nejzáživnější, jo, si myslíš? Který jsi všech byl. Za mě... Ty jo? To je dobrá otázka, ale asi bych si vybral Dolphins Bills. Dolphins Bills? Ty nebo... jsi zapomněl na legendární Ombra Jacksonville, nebo? No tak, to je taky věc sama o sobě, ale ten zápas jako, jako nepočítali obrat, tak Bills, Dolphins byl asi nejlepší, nejvíc vyrovnaný zápas. Ono to upřímně byla taková předpověď k tomu, co jsme tady říkali už před dvěma týdnama, protože ani jeden z nás Bills nevěřil v průběhu letošní sezóny, že by to mohli dotáhnout konečně k tomu Super Bowlu. A hned v tom prvním kole se to potvrdilo, jakože příšerně, protože Dolphins nasadili až svého třetího quarterbacka, nemohl hrát ani Bridgewater, takže šel do hry Thompson, pokud se nemýlím. A opravdu to bylo velmi pekelný. Dolphins byli velkým outsiderem a první pár driveů to potvrdilo, byl zvedli 14-0. No a pak z ničeho nic, tři povedený field goaly, pár fumblů, pár interceptionů, pár turnoverů, no a ejhle, Dolphins jsou zpátky ve hře. Byl to zajímavý duel, upřímně jsem teda byl přesvědčený o tom, že by byl směli tenhle zápas zvládnout úplně s přehledem, v prstem v nose. Nestalo se tak. No a byl s nám vypadli. Opět a znovu. A znovu to je divisional round, Ruše. Jak je to možný? No, podle mě to je z toho důvodu, že... Jako jednu roli tam hraje určitě Damar Hamlin a to jako určitě tam taky hraje roli, protože otře se to celý tvůj tým a najednou prostě celá ta morálka toho týmu jde směrem dolů a není to úplně nejlepší. Ale za druhý taky tím, že Bengals rozhodně jsou prvořadým týmem a jde vidět, že jejich quarterback Joe Burrow má rozhodně víc toho ve svém arzenálu, než například třeba Josh Allen. To se potvrdilo právě v vzájemném zápase. Jo, to je jako, to jsou silný slova. Joe Burrow, Josh Allen. Za mě teda oba dva quarterbacky jsou fantastický. Myslím si, že na Bills dopadá taková už jakoby síla toho okamžiku, že opravdu už to tam všichni cítí. Potom, co byli prostě čtyřikrát Super Bowlu v 90. letech, ani jednou nevyhráli a teď prostě opravdu mají výborného quarterbacka, mají výborný tým. Před sezónou přišel von Miller do obrany, ještě to zpevní ten pass rushing, ale stejně z toho zase nic není. Přijde playoff, lidi jsou natěšený, Bills, největší favorit, Super Bowl a zase ta tíha toho okamžiku. Trošku mi to připomíná, je tam taková paralela mezi Manchesterem City v lize mistrů ve fotbalový, kde na ně ten tlak je taky obrovský, nebo Paris Saint-Germain. Jsou týmy, které by už taky tu ligu mistrů vyhráli, by chtěli vyhrát o ně dlouho,
a byl jsou vlastně v podobné situaci. Prostě ten tým je fantastický, všichni to víme, základní části zvládají úplně skvěle, ale pak přijde playoff, přijdou těžší zápasy, všechno je vyšperkovaný, jak by řekl filozof Jan Koller, no a ono se to rozplyne hned v druhém zápase. A tím nechci rozhodně snižovat kvality Bengals, ty jsou fantastický, hrali skvělý utkání. Mimochodem Jamar Chase opět ukazuje, že prostě mu to sedí s Joeem Burrowem. Tahle dvojice mi trošku připomíná Patricka Mahomesa a Tarika Hilla v těch jejich největších slávách. No a teď opravdu jako Bengals frčej hodně daleko, no. Ale Bills pro mě to je zklamání. Je to zklamání, prostě to se nemůžeme říct nic jiného, než že to je zklamání, ale trošku jsem to očekával. No, ještě mi napadá teda jedna paralela, a to je Ferrari. Tam taky všichni očekáváme, že konečně se vyhraje, že jo? Že konečně prostě Italové dotáhnou tu Formule 1 a ten titul domů. Ale prostě všichni tak nějak cítíme, že to zase nebude ono. A u Bills si to dost podobný, upřímně. Já jo. Tak my se oba dva dokonce předpokládali, že se dostanou právě k tomu zápasu Bengals-Bills a že Bengals budou na tom lépěji. Lépěji. Ano. To je moc hezký slovíčko. Moc hezký slovíčko. No. To tedy spodní řádek AFC. Tam jsme shrnuli, možná jsme ještě neshrnuli zápas Bengals-Ravens, ale tak tam to nebylo nějak extra moc zajímavý. Taky to byl zajímavý zápas. Byl to zajímavý zápas jakožto pro diváka, ale když jste se na to nekoukal, tak jako asi vám to je při tak zajímavý, ale Baltimore nebyl tak daleko od toho, aby vyřadil Bengals a posunul se tak proti Kansasu a to by neprv bylo, kdyby Jackson byl hrál proti Bills. No jasně, tam je prostě vidět jako u toho zápasu Bengals-Ravens, když se teda k tomu ještě vrátím, tak tam to bylo vyrovnaný opravdu do posledních momentů a tam to rozhodnul ten fumble, který potom sebral, myslím, že to byl Hubert, který sebral ten balón na doběh s tím v podstatě celý hřiště. To bylo prostě zlomový okamžik a potom už Huntley neměl tu sílu to zlomit. Ale Ravens rozhodně pro mě není jsou zklamání i z toho důvodu, že se museli obejít bez Lamara Jacksona a tak nějak jsme to očekávali a vlastně docela zatoupili pod kotlem Bengals a ty měli co dělat, aby to vůbec dotáhli. Bylo o to překvapivější, že Bengals tak hladce vlastně zvládli ten zápas v Buffalo, kde ještě sněžilo klasicky, ale ani to nenahrálo do karet domácím. No nicméně tímhle tím teda se přesuníme asi na tu horní stranu. Tím jsem nechtěl nic naznačit, že je to horší strana samozřejmě. Nicméně Jacksonville, Los Angeles Chargers, tam už jsme se o tom bavili, o tom neskutečném comebacku, který předvedl Trevor Lawrence. A to je jako v prvním poločase naházet tři interceptiony, nebo čtyři dokonce možná i. A prohrávat o poločase 27-0. A v poslední čtvrtině otočit zápas na 31-30 a ještě si dovolit slavit, když je dole penalty flag, jako tak to už něco znamená. To už hodně něco vypovídá o tom, že Jackson byl hodně konfidentní a nechal si všechno do posledních momentů a tak to tak dopadlo. Jackson byl tedy postoupil do divisional round. Hodně překvapivě, protože přece za mnou by nikdo neřekl, že se dostanou až do divisional round, že vůbec do playoff se dostanou. Bylo překvapení. No a tam narazili na onen Kansas City Chiefs. A Páťa Mahomesu to měl hodně složitý, jelikož asi přibližně v druhé čtvrtině tam spadl na nohu. Rovno v první čtvrtině. Tak mu tam na nohu spadl defensive lineback a Jacksonville na nohu a úplně bylo krásně vidět, jak ten kotník se mu prohnul.
A Páťa Mahomesu si tak dal 2/4 přestávku, myslím, že tam nehrál 2/4 nebo jenom čtvrtinu, že už po poločase. Já myslím, že se vrátil hned po poločase do hry. Nejsem si to úplně jistý. Myslím si, že jo. Ale Patrick Mahomes zase, to je prostě v tuhle chvíli asi není o čem, když jakoby pomineme veterány jako je Brady a Rodgers, na který už se prostě pomalu bude zapomínat, co si budem, tak Patrick Mahomes v tuhle chvíli je to nejlepší quarterback, protože už z těch mladých quarterbacků má jako jediný ten Super Bowl, už ho vyhrál. Vlastně se už dá říct, že už není tak mladý ten už. Ten no, kůž, už jo, není vůbec mladý. Je mu 27, tuším, nebo 28. Tak je to furt jako ideální věk, vemte si, do kolika hraje Tom Brady. Tak ještě nějaký čas před sebou Patrick Mahomes má. Ale prostě Kansas City Chiefs vytvořili úplnou dynastii v tom týmu. Andy Reid vytvořil kolem Patricka Mahomese tak skvělý tým, který prostě rok co rok prostě tlačí na ty přední pozice, je zase ve finále konference. Myslím, že už po čtvrtý za sebou je ve finále konference, to je úžasný. A Kansas podle mě nebude na tom o moc hůř ani příští sezónu. Natož, aby v letošní sezóně, která byla furt výborná, prostě zase nedominoval. To zranění mě to teda hodně vylekalo, já jsem si skoro myslel, že tam něco i v kolenu mohlo prasknout, protože to bylo opravdu obrovská rána, která mu spadla na hojitko. A hlavně váha, která mu spadla na hojitko, no, když vám spadne 150 kg, a to nevím, kolik může vážit. A přes no, 120 kg si myslím, že tam bude. Tak to, když vám spadne takové nalejtko na kotník, pronese vám i kolo příjemného. Ale bylo vidět, jak Patrick Mahomes odešel na sidelineu a tam mu Andy Reid teda vysvětlil, že by možná bylo lepší si dojít do šatny to přetejpovat. A on mrsknul bundou a steky bez sebe odešel do kabiny. Prostě chtěl tomu týmu pomoct za každou cenu. A vlastně i potom pomáhal tomu týmu. Ale myslím si, že zase Andy Reid ukázal prostě tu svoji autoritu, že i takové velkou hvězdu dokáže zkrotit a říct mu, hele, bude lepší, když teď se na to připravíš, zatejpuješ si tu nohu, pak se do toho zápasu můžeš vrátit, pokud to budeš cítit i po té prohlídce v kabině takhle dobře, tak se do toho vrátíš. On se vrátil a byl furt fantastický. Skvělej Travis Kelce, na to nesmí zapomínat, tenhle týden to 5-2 touchdowny, ahoj čau, to je prostě skvělý. A Kansas výborný. Jacksonville si splnili to, co měli, protože já už tady teda vedu pořádně dlouhý monolog, ale Jacksonville. Doug Peterson je možná trenér sezóny pro mě, protože vytáhl Jacksonville, který byl v poslední dvě sezóny nejhorší v lize, tak je vytáhl z totálních sraček. Vlastně z bláta je vytáh na výsluní, vyhráli neskutečný zápas proti Chargers a Kansasu hráli vyrovnanou partii, dá se říct, až do té poslední čtvrtiny s Kansasem, takže za mě klobouk dolů před Jax. Jo, to určitě. Nicméně náš AFC Championship se tedy skládá z Kansasu a Cincinnati. Oba dva tedy prošli těžkými zápasy a oba dva také si zaslouží své místo v Conference Championship. No a je to tedy zápas prvního se třetím a jelikož tedy to nejsou Bills, tak se hraje v Kansasu na Arrowhead Field. Jak by řekl slovy klasika, repete, tak to máme tady znova pod roce, opět stejný stadion, opět stejný týmy. V minimálních změnách, jediné, co se vlastně změnilo, je, že Tyreek Hill. Tyreek Hill chybí Kansasu. A tady ta motorová myška, to bude dost chybět. Už já nevím, jestli to je pro tebe ten faktor X, který v tom zápase bude rozhodovat, že vlastně odešel Kansasu ten nejlepší wide receiver. Je to pro tebe to nejdůležitější? No tak rozhodně to hraje určitou roli v tom zápase a bude určitě zajímavý to sledovat. Hraju, myslím, že tenhle ten zápas tak se hraje někdy brzo ráno v pondělí. No, hraje se v 12:30 ráno, v pondělí se začíná.
To se hraje v Kansasu. Ve Philadelphii, tak to se hraje asi od 10 nebo něco takového. Od devíti v neděli. To je pěkný čas. To je pěkný čas. Stihnu po první čtvrtě dojet domů. Ale... A tak máš zase celý večer potom. No jo, zase to je pravda. Ale rozhodně jeden z faktorů taky, který bude hrát v tom zápase Kansas City, tak bude právě to, co se stalo Páťovi Mahomesovi. Protože jako rozhodně to nebylo nic vážného, vzhledem tomu, že se vrátil k zápasu. A rozhodně teď celý ten týden byl pod dohledem lékařského týmu Kansasu. Ale za mě tam prostě bude ještě nějaký ten jako doznívat to zranění, tak nějak bych to řekl. Jasně, s tím počítáme. Je na to, má jako před sebou už ani ne týden rekonvalescence, víc jak týden rekonvalescence, což snad bude k pomoci pro Patricka Mahomese, přál bych mu to. Ale určitě to bude hrát svůj roli. Když se podíváme na Bengals, tak ty vlastně už jsou v takovým jako klidným stavu, že už to ani nejde víc. Oni vlastně zopakovali to, co minulou sezónu. A v tuhle chvíli čeká na ně opět Kansas, který bych řekl, že není silnější než minulý rok. Naopak Bengals mi přijdou, že posilnili, hlavně co se týče obrany a ofenzivní liney. Už to prostě je zase silnější tým. A Joe Burrow si zase víc věří, je to klasický kapsičkář, prostě ten se v té kapse bude držet, dokud prostě na něj někdo nevlítne. Patrick Mahomes tam běhá jak blázen, což si myslím, že to zranění zrovna dost ovlivňuje. Patrick Mahomes není quarterback, který by zůstal v kapse a hledal furt svoje wide receiver, to je hráč, který vyběhne z kapsy, dokáže sám hodně yardů uběhnout po vlastní ose. Ale Joe Burrow takovýhle není. Joe Burrow je přesný opak Patricka Mahomese. To je ten takový Bradyovský styl, on čeká v kapse, počká si, najde toho wide receivera a pak přesná přihrávka, přesný kalibr, který letí na wide receivera. A když máte Jamara Chase, tak tomu to stačí hodit i spodem a on to nějak chytí. To je neskutečný, co tenhle klub předvádí. A celá prostě ten útok Bengals je smrtící. A bude to fakt, podle mě tohle bude opravdu velikánský souboj. A já si budu teda stát za svým Ruša. Já jsem říkal, že Kansas City vyhraje Super Bowl. A i když teď tohle zranění to dost ovlivňuje Patricka Mahomese, tak já si stojím za tím, že Kansas City postoupí do Super Bowlu po dvou letech. No já upřímně očekávám hodně vyrovnaný zápas a jako uvidíme, no, jak to bude vážný s Páťou, jestli to bude nějak moc extra vážný, jestli už jako bude na 100% v chillu, nebo jestli ještě tam bude nějaký to, že ho bude trápit ta noha, že třeba čtvrtinu vynechá kvůli tomu. Já si upřímně ale myslím, že Cincinnati tady jsou ve větší pohodě, měli rozhodně jednodušší zápas, neměli ho vůbec jednoduchý, ale oproti Kansasu, který teda se musel potrápit trošku s tím zraněním a Jacksonville dal co pro to Kansasu, aby to vyhráli, tak si tady myslím, že Bengals nakonec budou ti, kteří se opět back to back podívají do Super Bowlu, tentokrát pojedou do Arizony. No tak jako zní to logicky, to ti nemůžu upřít, ale já to hraju trošku na srdce bíčko. Věřím, že Patrick Mahomes to uhraje, já tomu prostě věřím. Ale prostě, jako kdybych šel čistě po rozumu, tak bych možná taky nakonec řekl Bengals, ale prostě ty Chiefs mi přijdou, že to nějak uhraju. Jdeme na NFC. Já ještě jenom doplněk, já když jsem se koukal, nedávno jsem se koukal na to, proč Tyreek Hill odešel z Kansas City. A to když jsem viděl, tak jsem si říkal, tyhle, ten klučina je fakt magor, jako, to není možný. Protože on doslova v tom rozhovoru řekl, že odešel z toho důvodu, že na něj nebyl dostatek přihrávek, že nebyl tolikrát targetovaný, což podle statistik byl nejvíc targetovaný za celou dobu, co byl v Kansasu, tak za tu sezonu byl nejvíckrát targetovaný ze všech sezon.
Za druhý pak řekl, že mu jsou jedno peníze, takže to důvod víc, proč ho Andy Reid vyhodil. A za třetí řekl, že nechce nikam extra jako do tepla, že by chtěl radši někam na sever jako Minnesota a šel do Miami. Já myslím, že Tyreek Hill není úplně nejostřejší tuška v penálu. No to úplně není, no, jako týpeček ale, není úplně nejbystřejší. Ale je rychlej, to je důležitý. No to neříkám, ale asi by byl rychlejší v procesu. Jako o Tyreekovi se to ví, že on není to úplně, jak bych to podal, ideálně, není to úplně jako není gramotný vynálezce. No gramotné asi je, ale, no asi trochu, ale jenom trošičku, no. Každopádně já myslím, že to prostě čistě je kvůli tomu, že on viděl, že v tom týmu nikdy nebude number one. To ne. Patrick Mahomes, Travis Kelce a tyhle ty dva kluky už prostě nejde překonat. Na nich to stojí. A Tyreek Hill byl prostě ten třetí. Něco jako Neymar v Barceloně třeba, když si to přirovnáte. Taky odešel prostě kvůli tomu, že Messi byl number one. On nikdy ho nemohl překonat. A tak odešel. O tom jsem, že i Tyreek Hill udělal z toho důvodu. On s nima vyhrál Super Bowl, všechno už si splnil. A to, že chtěl někam na sever, to si myslím, že opravdu to jsou nějaké jeho bezprostřední emoce, když tenhle kluk si jako něco dostane do hlavy v určitý moment, tak si myslím, že je to velmi těžký brát to seriózně, to prostě ne. A podle mě odešel do Miami, protože tam je hezky a má to blízko jako do in and out, to je všechno. Asi jo, asi to je možný, jo. Ale jak říkám, nepochopil jsem ten jeho rozhovor moc. Ale co se rád dělat. Pojďme na další, pojďme na konferenci NFC tady. Pojďme na národní fotbalovou konferenci. No. Tady už jsme se hodněkrát neshodli. Myslím, že co no. AFC, tak jsme se naprosto shodli. No, vyšlo nám. Až po championship game. Jsme se shodli. Jo. Počkej. Možná jsme ji oba dva typovali nejdřív Kansas, že bude v Super Bowlu. Ne, no nevím. Teď já už se nesmím, to už je trošku díl, ale vím, že v AFC jsme všechno typli spolu a všechno vyšlo úplně perfektně, vyšlo takže perfektně. Dá se říct, že vlastně to potvrzuje, že jsme jako validní experti na americký fotbal. V NFC už jsme se neshodli ve dvou případech a jeden vyšel v můj prospěch, jeden vyšel v tvůj prospěch, je to vyrovnaný. Myslím si, že ten můj je trošičku, ten můj neúspěch je větší než tvůj, ale k tomu se dostaneme. Začneme teda tím mým neúspěchem a to je Dallas. Ale já ti nebudu nic říkat, Dallas prostě za mě furt byl úplně nejlepší tým ofenzivně, jako ofenzivně to byl nejlepší tým, to jako sorry, ale to byl prostě úžasný. Tom Brady prostě žral trávu v tom zápase, co si budem. Ten si v neškrt. Dallas ho úplně přejel. Ne, že bych z toho měl nějakou radost, ale prostě ten můj tip vyšel naprosto perfektně. A pak přišlo San Francisco a ty kluci, kteří tam prostě zavřou v obraně, to je neuvěřitelný. To jsou takový šejíři. To je hrozný. 49. Kolik to jsou. Ale to je prostě zopakovala se historie, jo. Hrál se tentokrát tady na Levi Stadium. Minulý rok tak se hrál na AT&T Stadium. Jo, no, hrál se v Texasu. Hrál se v Texasu a úplně stejný konec jako minule. Úplně totožnej, ale úplně. Minulý rok Dak Prescott se rozhodl, že na 10 vteřinách bude dobrý jít running play. Mhm. Game over, San Francisco šlo do finále konference. Tentokrát? Opět. Úplně stejný. Bo. Úplně stejný. Úplně totožný, akorát se hrál jiným stadionem. Zase division round. Zase. Tak Prescott se rozhodl hrát to po zemi. Minulý rok to bylo ve wildcard přímo. Bylo to dokonce už ve wildcard. A jo? Ale to je jedno, prostě je to stejný. Úplně to stejný.
Úplně to stejný. Dak Prescott se rozhodl, že tentokrát nepoběží on s tím míčem, ale přenechá to jako minimu. Ten dostal inec, co šla pánu na zem a GG, konec. Viděl jsem dokonce na Instagramu už několik tyho videí s tím, jak fanoušci Dallasu rozmátili televizi po tom play. Všechny hejčo na Daka Prescotta a na vedení Cowboys. A jako já se jim nedivím, co to prostě mělo znamenat. Proč na 10 vteřinách vůbec jako hraješ running play? Ty potřebuješ... Ty potřebuješ zastavit časomíru, ty prostě to buď to hodíš někam, kde to chytne jako poblíž čáry a spadne ven, mimo hřiště, aby zastavil čas. A nebo to prostě hodíš incomplete při nejhorším. Abys prostě měl šanci hrát. A nebo vybejtit offside a pak hrát jako fakt running play klidně. A nebo dlouhý play. Hele. Já myslím, že to nešlo úplně z hlavy Daka Prescotta, protože tomu to tam hlásí do sluchátka, že jo? Prostě jo, podle mě to je to obrovská chyba coaching staffu. A já nevím, co k tomu říct. Prostě jsou to vidláci, ten Texas. Tyjo. Je to tak? Je hrozný. A ještě teda musím zmínit kickera Mehra, to je úplný elito. Ten neumí kopnout field goal, ten debil. To mě tak sere, vole. To je tak neskutečný idiot. Prostě. Tenhle ten kicker, ty vole. To bych mě poslal rovnou na plantážnictví. To je strašný, co tam kope. Hele, už v té Tampě. V Tampě to bylo těžký, tam bylo jako větrno. Ale ty vole, v San Francisku ani hovno, ten to tam kopal úplně v pohodě. A přijde Mehr a ten nekopne nic, ten by nekopal ani do brambory. Ani úrodu na podzim by neokopal, to je strašný, ty vole. Já bych ho vyhodil hned rovnou. Rovnou, ať jde dělat obědy a svačiny. To je strašný. Neuvěřitelné. To mě fakt jako úplně vytáčí, když kicker neumí kopnout úplně jednoduchý field goal. To mě úplně, ty vole. Ach jo. Ale dva trefil. Tentokrát 23. No ale podívej se na ty extra pointy, on netrefil skoro nic. Extra pointů. No to tam bylo těžký počasí, ale přece mi neřekli, že to bylo úplně tak příšerný, že neumíš kopnout extra point, ty vole. Já nevím, kopáš z 15. To úplně vytáčí, ty vole. To je úplně, jako, pardon, teď jsem teda trošku bystřík, ale tohle mě teda opravdu jako sere, protože pan Mehr se prostě rozhodl, že nekopne nic. Tak nekopl nic, jako je to tak. Dallas prostě neskutečný. Mají nejlepší ofenzivu v lize a nejsou schopný uhrát nic. Nechci schazovat San Francisco, protože ty hrajou prostě ten svůj beton prešovský, který funguje skvěle. Není k tomu nic moc co říct. Definuj prešovský beton, prosím. Prešovský beton? Nevíš, co je prešovský beton? Ano. Ne. Bo v Československ... Ano, nevíš. V československý lize Prešov ve fotbale, v klasickém fotbale, v kopaný, tak byl známý tím, že prostě vždycky, když hrál venku, tak jenom bránil. Jenom bránil. Je takhle. A zápasy končily 0-0, při nejlepším 1-0. A od té doby se říká prešovský beton, ale to vy, to lidi, kteří se nezajímají o historii, nevědějí. Ne, pardon, já se omlouvám, ale prostě ten Mehr mě tak jako strašně naštval, že to nejde jako víc uchopit jinak tohle téma, než tím, že úplně vyhejtím. To je strašný, jo. Já bych ho jako vyhejtil být fanoušek Dallasu. A to ani jsem fanoušek Dallasu, ale tohle mě teda... Tak když jsi typoval na Super Bowl contender? Já jsem říkal, že budou Super Bowlu, ale nic. Ne, nic, jsi říkal, ne. Že ho vyhrál, ale to je jedno. No nicméně, San Francisco hladce postupil přes Seattle, když to tak první poločasu vůbec nevypadalo. A strašně moc chyb od San Francisco v prvním poločase. A dopustili zatím nejvíce bodů v celé sezóně. 23 bodů. Pustilo. Ale zase 41 bodů dal. Ale to byl prostě ten první poločas, kdy fakt podcenil Seattle. Říkali si, jo, jsou nějaký tamhle tyjo, rybáři tyjo, pomalu z Washingtonu. Tam si budou na severu rybařit a pošleme zpátky a ono ne. Já myslím, že i ta tíha dolehla na Broka Prdyho.
pro něho to byl první playoff. Těžký zápas. Bylo vidět, že v první čtvrtině mu to nelepí. Že to není ten klasický Purdy, který jsme viděli před playoff. Nebyl si tak jistý, neházel jako jednoduchý míče, často udělal úplně zbytečnou přihrávku, ale pak se to chytlo a najednou potom Frisco žralo jako dobře. Ale nastartoval to Seahawks, kteří teda byli opravdu perfektní. Kometa sezóny za mě fantazie, ale táhněte už příští sezónu. Už mě to nezajímá. Detroit do playoff? Ale jako, no, doufejme. Ale pro mě je to jako úžasný, co vytáhl z těch už důchodců v podstatě, jako je Geno Smith nebo DK Metcalf, který teda, to je prostě, to je neuvěřitelný, ten hráč je podle mě, to je borec, který je rychlejší než Mbappé a silnější než Lukaku, to je prostě, to je to. Tak ale hezky přirovnáváš tady k Kopané. No jo, no, tak jako je to prostě neuvěřitelný hráč, ten wide receiver prostě má všechno, je hrozně rychlej, hrozně silný, to je prostě, takhle si představuju nějak super hrdinu. Super hrdinu. Skvělý hráč. Jo, to jo. No a co ty tvoji Giants, co ten tvůj neúspěch, až se taky pobavíme. No, ten můj neúspěch. Tebe. Jako měl si pravdu, no, Minnesota je prostě úplně mimo. Vikings doma podlehli New Yorku Giants, přesně tak, jak si sám říkal. A vlastně celý divisional round dopadl podle tvých typů. Já jsem tam v podstatě spletl právě v tom jednom zápase a kvůli tomu tak to nedopadlo úplně tak, jak jsem si myslel. Wildcard pík. Wildcard, no jakoby to, jak bude vypadat divisional round, no, tak jasný, si typnul správně. To pak jak už bude vypadat finále konference, tam jsem se já nezmýlil. Tam jsem tedy v NFC typnul správně. Philadelphia a 49ers. První s druhým. A jako upřímně, ten zápas Vikings-Giants, to byla prostě katastrofa. Já jsem se to ani nechtěl koukat po prvních třech drivech jsem to fakt vypnul, protože to byl field goal od Giants a pak dva panty. To prostě... Minnesota? No. Ne, s Minnesota to bylo jiný, s Minnesota právě to bylo rych. To bylo s Eagles, podle mě. S Eagles to bylo hotovo hned. Jako. Jo, to jo. S Minnesota tam byly jako výborný, tu první čtvrtinu tam byly první tři drivey, dva touchdowny, jeden field goal, tam to bylo opravdu velmi solidní. A Minnesota se nechytila, protože prostě Minnesota hrá ten svůj situační fotbal klasický. Očekávají prostě, že se něco stane, že budou šampioni z ničeho. No ono nic prostě, nejde jim to. Podle mě to bylo tak... Oni jeli na takový vlně pozitivná a vyhrávali ty zápasy. Třeba jako ten zápas Bills, ten zápas roku, kde to bylo teda příšerný a šílený. Ale vlastně oni to zase vyhráli nějakou schodou všech možných náhod. A nedá se říct, že by jako dominovali. Jako Justin Jefferson je fantastický, ale Kirk Cousins je prostě průměrný quarterback. No. Myslím si, že i třeba takovej Derek Carr z Las Vegas Raiders si myslím, že by na tom místě obsal líp. To asi jo. Tak upřímně já jako nevím, jak se k tomu stavit, ale... Já taky ne, to je právě strašně zvláštní, že podle mě Minnesota... Jako prostě, když se na to podíváš, tak Minnesota byla jediný tým, který porazil Bills doma v základní sezóně. A do té doby tak prostě Bills doma neprohráli. A porazili je v tom Game of the Year, který prostě jsme všichni viděli a bylo to neskutečný. Ale pak prostě takovýhle výpadek, jako prostě proti Giants, který se jen tak dostali do playoff taky. Úplně mě na mále. A až ze 6. seedu se dostali a Bůh ví, co by s nima dopadlo, kdyby prohráli ten zápas Commanders. Ježišmarja. To by teprve něco bylo. Tak, já jsem je tady na... Nebudu ani v playoff, ale ono. A hlavně jako Vikings, jako vítězové NFC North. Tak... Všichni jsme viděli, jak to dopadlo, no. Kdyby tam byl Detroit nebo Green Bay. Třeba by to bylo úplně jiný.
Ale Detroit měl hodně pomalý start do sezóny, takže to playoff je bohužel letos minulo. Příští sezónu už to třeba bude lepší a třeba se tam dostanou. A jako, to je jako kdyby byli v rybníku ryby, tak víš co. Tak je to jiný. Ale Giants super, oni si to splnili. Daniel Jones si zajistil místo v tom týmu. Výborný coaching staff, Saquon Barkley, ten running back je výborný, mladý. No, on už tak mladý není, ale proto mám jako tak nějak zaškatulkovanýho, že jako nějaký mladík, ale běhá mu to dobře. Giants solidní tým, dostali se do divisional round, to si myslím, že bylo jejich maximum a tam taky úplně vyhořeli. Tam podle mě byli jako... Tam vypadalo jako, že se sešli na náměstí před tím zápasem. Tam se prostě ocitli, tam prostě se dostali do toho divisional roundu a přišli tam jak slepý k houslím prostě. Protože prostě narazili na Eagles, který prostě měli bye week a připravili se na ten zápas a úplně jednoznačně rozdrtili, Giants tam neměli vůbec žádnou šanci tam. A musím říct, že teda jsem si myslel, že Giants je potrápí mnohem víc, protože oni vyhráli v Minnesotě, velká sláva, a juniorští obři, prostě super ty vole, jeden. Ale nic prostě neuhráli. A myslel jsem si, že Eagles trošku jako furt bude trápit taková ta rekonvalescence Jalena Hurtse, který měl to zranění a pak se do toho těžko vracel ke konci sezóny. Ale očividně ten bye week jim hodně prospěl a Eagles vypadá fakt dobře. Jako Eagles, myslím si, že v tuhle chvíli bude hrozně zajímavý vidět ten super útok Eagles proti té výborné obraně Friska. Z pohledu fanouška fotbalu bych to přál Eagles, protože bychom viděli lepší Super Bowl. Z pohledu mýho srdce bych to přál víc 49ers. Ale já přímě typuju tady podle rozumu, už jsem jeden srdcový typ dál, takže já myslím, že Eagles postoupí do Super Bowlu. Tak nějak jsem to viděl, já jsem to měl úplně stejný v predikci, takže moje predikce zatím zůstává stejná. Tedy až na to, že jsem změnil své rozhodnutí s Kansasem, kde jsem tedy zpřehodnotil a rozhodl jsem se tedy poslat tam tedy Cincinnati. Tak jo. Takže uvidíme, jak to dopadne už tuhle neděli, lomeno pondělí. Já spát nebudu, protože už škola, pololetí, semestr pryč, to už já jsem za hlavu. Takže teď už budu koukat jenom na sport a budu se toho ničit, klasicky. Ale dost se na to těším, uvidíme. Super Bowl je v Arizoně, což si myslím, že je férový, protože to je pod střechou, je to umělá tráva, nikdo si nemůže ani stěžovat, že tam sníží, že tam prší, že tam padají trakaře, to prostě se nestane. A bude to podle mě výborný. Ani nevím teda, kdo má mít letos Super Bowl Halftime Show. To já upřímně taky ne, mám takový pocit, že to je Beyoncé, vole. Ty vole, už ne. Jako minulá Halftime Show. A nebo to je Rihanna, já si je pletu. Myslím si, že jedna z těchto dvou to je. Rihanna, jo, Rihanna. No tak to ještě není tak úplně tragický, jako než Beyoncé. No, Rihanna. Tam byly nějaký ty rumors, že chodí s Lewisem Hamiltonem, ne? Něco jako jo. Ale jako upřímně, minulej Super Bowl Halftime Show. Jo, to byla pak. To byla legenda, to byla legendární, kdy tam přišel Eminem a Snoop Dogg, Dr. Diary. To fanoušci jako, to úplně slintali z toho. Každý fanoušek tady tý hudby se v tom vyžíval. To bylo super, no. To byla paráda, na to si pamatuju, jak jsem prostě ve 3 ráno byl zhůru, jenom kvůli tomu bych se koukal na to, jak ten sofa stadium je hrůzný jak prdel. Ale na tu Halftime Show jsem se podíval, to byla paráda, to byla fakt pecička. To bylo prostě super. No jako, takže doufám, že letos upřímně ani nevím, jak to vychází se Super Bowlem a našeho prázdnina. Myslím, že rozhodně nemáme prázdniny hnedka na Super Bowl. No my tady v Libereckém kraji asi ne. V Libereckém kraji ne, no tam myslím, máme... Že to je týden, myslím, že to je týden předtím,
ten Super Bowl, takže... No, asi tak. Ale těším se na to, bude určitě nějaký tacos a takové věci. Ne, to ne. Jste si u toho namažu rohlík s máslem, to je tak všechno, co tady najdu. To jsou tvoje tacos, český tacos. Ale to je dobrý. Tak co já máš to... jíst v Arizoně? Co jde tak v Arizoně? Jako? To už je blízko no. Mexika. Jako jo, viď? Ale jako v Arizoně Coyote. Ne, nebo takový ten Arizonatý. Víš co, Arizona. Víš co myslím? Takový ten čaj, co prodávají u nás prostě. A je ten ledový čaj. No. Já nevím, já piju jenom černý čaj. A nebo oni mají nějaký takový ten speci... Prochází, Arizonou prochází Route 66. A oni mají nějaký speciální pivo jako Route 66. Jakože bez prdele mají nějaký Route 66 pivo. No jo? Tam prostě... Vyhlej si prostě, to. Ale jo, jako já ti věřím, že tam je pivo, ale já prostě doufám, že se bude pít jenom Bud Light, že? Největší močky, Ježiši. Který tam pijou na každém zápase. To je taková ta klasická tmavě modrá plechovka s bílým nápisem Bud Light. To je vždycky jak komický, jak to ty Američani pijou. A myslím, že jak to... na toho quarterbacka, jak to nedá. A nejlepší je, jak oni jsou prostě v té iluzi, že tohle je úplně nejlepší pivo. A pak přijedu do toho Česka. To si myslím, že si neříkaj. A pak přijedu do toho Česka a tam ochutnají tu Plzeň a jsou úplně jako... Musím jít na Bud Light. Já myslím, že jsou trošku překvapení z toho, že tam je vůbec pěna. Na tom pivu. To je pravda. Že to mají ve sklenici. To je pravda. A já... tohle není prosím vás pořád o pivu. Není. Ale dal bych si Bud Light. Ochutnal bych někdy Bud Light. Pane, to bude strašně hnusný, ty. Jako objednal bych se na ten Super Bowl, viď? Kdybych nešel další den do školy. Ne, to prostě ne, to je něco jako braník, ty vole, český. Ne. Super jo, ale tak iluze. To prostě je. Ne, teď tak jsem to prostě si myslím, že je. Teď jsem zkazil iluze. Teď jsem úplně zkazil tu chuť na to. Já měl chuť si dát ten Bud Light a vyzkoušet, jak chutná. A teď jsem úplně to zkazil. Bráníčkem, tyhle. Beer pong. Bych si s tím zahrál. No, bráníček, to je dobrý voda, tak na mítí až. Nebo. No, pojďme pryč. Takže. Budeme pryč od piva. Pivo je pro zlatělý. Ještě k tomu halftime show. Já myslím, že to i tak bude dobrá show, protože jo. Jsem schopný udělat i prostě z hovna kuličku a udělat show z čehokoliv a z kohokoliv. Takže myslím si, že to i tak bude docela dobrý. A když ráno zaspívá Diamonds, nebo co to má za písničky, už ani nevím. Nevím. Tak si myslím, že to bude v pohodě a že se to bude dát přežít, když tak se vypnu zvuk. No, jako víš co, pamatujeme si na to finále Champions League, jak tam... On nevím, kdo byl. Jak tam byla ta Camila Cabello, ne? Nebo jak se jmenovala? Jo, ta, co ta, ta jako úplně nadávala na to, že ty fanoušci úplně jako nevnímali. Ježišmarja, to bych jí fakt trefil. To je neuvěřitelný. Ty přijdeš na největší fotbalový zápas sezóny a pak si stěžuješ, že tam nikdo, že ty fanoušci tě neberou jako hlavní point toho utkání, no ty vole. A navíc jako k Evropě to ani nesedí, Američani to aspoň umějí, ale ty Evropaní tam prostě jen tak hodili a řekli zpívej. A tak ona zpívá, no. A bylo to příšerný. Ukážu, pane, co budeš jíst, Hruša, ty, k Super Bowlu. Co budu jíst k Super Bowlu? Asi jako... Chtěl by to, víš co, tak v Americe, když je Super Bowl, tak si k tomu sednou lidi. Myslím, že někteří budou mít i krocana, ty ženský státy a tohle. A nebo ty jo, tam mi mají jako takový dorty, prostě jsem viděl, že si prostě nechají udělat jako ten fondátový dort, prostě přímo pro Super Bowl. A nebo prostě klasický bramburky, nachos se sírovou. S tou zelenou, zelenou kesadíou. No. Ne, ty jsou... To jsou wasabi. Nebo myslíš toho máčku? Ne, já ti koupím, to není wasabi. To je prostě zelená taková, zelená kaše, do toho si namáčíš na čas, to není wasabi. No, kesadla to taky není, to je, vole, tortilla. Nevím, to je jedno. Prostě jaká ta načos věcička. No, načos zelený, no, to... No, prostě
prostě toho, čeho se nemáčíš na co. Ale jestli že uděláme jako tu party na ten Super Bowl, tak to bude zajímavý a musíme nakoupit určitě nějaký chálky jako prostě. Aspoň nějakou privátní, víš co, tak jako... No, teď jo. Tak já nevidím tady jako, že by se tady 10 000 lidí koukalo na americký fotbal, abychom tady sledovali Super Bowl finále v nějaký hospodě. Nějaký jako, pokud znáte nějaký bary a hospody, kde se vysílá NFL, třeba i jako mimo Prahu, což bychom my dva ocenili, tak ale nám rozhodně napište. A zase ne v Brně, zase ne v Brně, prosím. Ale můžete i z Brna, budeme rádi za každý, jako budeme rádi za každý postřeh. No jako opravdu, jo. Ale protože tohle si myslím, že je něco jak výjimečného, že i ta komunita v Čechách okolo NFL se zvětšuje a zvětšuje a já jsem za to hrozně rád, že pořád je tady více lidí, kteří tomu sportu dávají šanci. A napište nám, pokud znáte nějaký místo, kde se dobře u amerického fotbalu bavíte, pijete, užíváte si to. Budeme jenom rádi. Tak jo, Hruša, myslím, že jsme shrnuli úplně se vším, dokonce i s cateringem, takže asi už není. Asi už není úplně moc co řešit. Dva zápasy, které rozhodnou o tom, jaký bude Super Bowl. Mezitím nás čeká ještě Pro Bowl, což nikomu moc nezajímá tady, ale není se čemu divit. Vzhledem k tomu, že v koroně to bylo adjustnutý a bylo to strašně na nic během korony, tak doufejme, že letos ten zápas bude aspoň trošku lepší, když stejně si všichni budou koukat na ty drills, skill drills, ale to je jedno. To se kouknu taky, ale z nějakého, já i tu asi. Tak jo, my jsme moc rádi, že jste dali opět šanci tomuhle pořadu už 7. dílu a doufáme, že opět sem zavítáte při dalším dílu. Určitě, pokud se vám video líbilo, tak zanechte palec nahoru, palec dolů po případě, pokud se vám to video nelíbilo. Palec dolů, komentář můžete napsat. Určitě nás, pokud vás to hodně bavilo, tak můžete dát odběr. A aby vám už neuniklo žádný video, který tady určitě nepravidelně dáváme. A pokud nás chcete nejvíc podpořit, tak sdílet, přesně tak. Nejvíc nás podpoří sdílení, když to dostanete co nejvíc mezi lidi. Nejvíc mezi lidi, prosím, jo, ne mezi roboty na Instagramu, který si tam postujou fotky nahý ženských. Ale to je jedno. Ale když to ukážete svým kamarádům, svým rodičům, my budeme rádi, nám to pomůže rozrůst se a třeba i algoritmus YouTubeovým mu to pomůže. Jo, ale upřímně plánujeme nějaký rozšíření tady modu. Takže bude víc asi rychlých okének, jak tady byl takový ten pokus o Vánocích. Myslím si, že to bylo mezi svátkama, když to dělal v pravidlech, takže něco podobného a rozšiřujeme nápady, rozšiřujeme mozkovny a rozšiřujeme zdroje a snad se to rozroste ještě víc, takže to budeme moc rádi. A tak jo. Tak Hruša, moc děkuju, bylo to skvělé. Já ti taky děkuju moc krát. Naslyšenou. Naslyšenou.